Čau děcka, tady Obelix a mám pro vás další videjko, co doma dělat, když se třeba nudíte. Budete k tomu potřebovat zase jenom papír a případně nůžky. Papír vám stačí obyčejný, bílý, barevný, tenký, tlustý, černý. Je to jedno, co doma máte, i linkovaný třeba z nějakého sešitu nebo bloku. Dneska se podíváme na to, jak vyrábět takovou skákající domácí žabku, se kterou si pak můžete dát závody, různé soutěže a disciplíny, co vás jenom napadnou. Inspirace jsem dostal od mé kolegyně z práce, která mi tady tu žabku předevčírem představovala, tak já jsem projel internet, našel jsem si nějaké možnosti, varianty a návody a našel jsem takovou jednu základní, nejlehčí, která se dá sestavit tak, aby nějakým způsobem super skákala a fungovala. Jo, jinak samozřejmě žabek můžete najít víc druhů, základní sklad je stejný, může se lišit třeba trošku v té hlavice, že má jakoby oči, uši, nos, tři nohy navíc a podobné věci, jo, takže fantazii se meze nekladou. Tak, jdeme na to, podíváme se, jak se taková žabka vlastně staví, vezmeme si papír a nůžky a jedem. Za prvý je potřeba udělat si čtverec. Čtverec už umíme, ten už jsme si zkoušeli, když jsme dělali parník, takže určitě víme. Přehožíme obyčejný papír tímto způsobem a tenhle ten zbytek dáme pryč. Já to třeba ustříhnu nůžkami. Tak, malý kousek si můžeme nechat, kdybychom chtěli dělat potom ty žabičky menší. Sevřeme a přehneme tento papír i na druhou stranu toho rohu. Takže takto. Tak, pořádně uhladíme všechny strany. Čím hladší a ostřejší to bude, tím bude žabička líp skákat. Tak, teďkon si tento papír přehneme ještě na polovinu. Doufám, že mi někdo tam venku dělá čárky, kolikrát řeknu slovíčko tak. Tak, je tam zas. Se mi moc nepovedlo, ale dobrý. Rozbalíme. Já si to ještě přehnu z druhé strany. Ten sklad, ten samý. Protože teďkonc uděláme tohle, koukejte dobře. Vezmeme to a uděláme z toho takhle špičku. Jo, vidíme. Super. Máme špičku. A přehneme rohy. To znamená takto. Ukazuji ještě jednou. Odsamcať, podsamcať, jo? A na druhé straně. Je to vlastně podobný, kdo zná, že si dělá vlašťovka, tak takže i špička, že jo? Tak a uděláme to ještě jednou. Ohledně materiálu, říká se, čím slabší, tím lepší. Čím menší žabička, tím dál doskáče. Zkusil jsem různý materiály, noviny, obyčejný papír. Nejvíce mi osvědčil klasický tento obyčejný papír. Jo, noviny třeba ku podivu skákaly úplně hrozně málo, ale třeba jsem tu žabku složil špatně. Máme hotovo. Vypadá to takto. A žabičku otočíme. Jo, takže ještě jednou. Máme takto. A otáčíme. A uděláme nohy. Nohy uděláme tak, že vlastně rohy přehneme takto k sobě. No. Takže snažíme se rovně, kdo by měl problém, může si to nějak odměřit. Já jsem to nechtěl přehybat do prostředka, aby ta žabička pak nebyla v půli zlomena a neskákala třeba špatně. Takže máme nožky, ale ještě musíme upravit a to tak, že ještě tuhle tu stranu uprostřed ohneme na kraj. Sledujeme, hele. Takhle to vemu. Takhle to ohnu pěkně ke kraji, jo, takže ještě ukážu blízká. Měl jsem to takto a ohnu to takto, jo. A samozřejmě druhou nohu taky, jinak by byl jak Joffrey, kulhala by žabička. Takže dáme ještě jednu stranu tady. Druhá nožka trošku nejde, ale nevadí. Tak, máme. Otočíme a uděláme poslední důležitou část a to skákající přehyb.
Když se na to podíváme, tak máme žabičku zhruba tady ve spodní části tělíčka a zhruba někde tady jí přehneme. Takže asi nějak takhle. Můžete experimentovat, ten přehyb dát blíž nebo dál, podle toho, jak vám potom žabička bude skákat. Tak, samozřejmě takhle nám žabička skákat nebude. A my ji musíme ještě přehnout hned zpátky. Takže tady zhruba jak mám prsty. Takže tady někde. A přehneme ji zpátky. Jo? Tak. To pořádně uplácám tady. Jo? A vidíte, co jsme dostali? Dostali jsme takovouhle harmoniku a máme vlastně žabičku hotovou. Ještě jednou, měli jsme takto a přehneme takto. Jo? Super. No a pokud se všechno povedlo, žabička je měla skákat. Chce to trošku vychytat, techniku mačkání. Jak vidíte, když udělám třeba takhle, tak mi nic neudělá. Takže já mám třeba tutohle. Učíme. Je tam. Tak s naší žabičkou můžete hrát, jak už jsem říkal, různé disciplíny, můžete se dát, jak jste viděli, třeba skok do něčeho, soutěž, kdo dál doskočí, nebo závody přes celý obývák, prostě co vás doma napadne, můžete zkoušet velký žáby, můžete zkoušet malinký žáby, můžete zkoušet ještě menší žáby, jo, skákání a je pryč. Tak, je dobrý, tak jste skočila, takže to je taky v čudu. Tato malinká z novin. Ta skočila ty zelený tady na krk a asi budou společně domů, nevím. Tak, já doufám, že se vám to líbilo, že jste si žabičku doma postavili, vyzkoušeli nebo postavíte. Vyzkoušíte, určitě můžete natočit nějaký video nebo foto, jak se vám žabička podařila a těším se zase někdy. Ahoj!